Společnost Mobvoi nabízí v Česku nový model chytrých hodinek Tic Watch Pro 3 Ultra GPS, no a v tomto videu se na tyto hodinky detailně podíváme. Hodinky tentokrát používají tzv. Duální displej. To, co vidíte, je FSTN panel, který může být podsvětlen 18 různými barevnými odstíny, no a stačí stisnout boční tlačítko a zobrazíte si displej pod tím, tedy 1,4-palcový AMOLED panel s rozlišením 454x454 obrazových bodů. Podsvětlení monochromatického displeje volíte v nastavení jednoduchého režimu, který se aktivuje buď sám, pokud baterie hodinek poklesne pod stanovenou kapacitu, popřípadě po chvíli nečinnosti, kdy se displej automaticky přepne na svou úspornější podobu FSTN panelu, a toto podsvícení si tedy můžete upravit z těchto 18 dostupných barevných odstínů. Pokud nechcete využít výhody dvou displejů, stále je tu ještě režim Always On Display, který se zobrazuje černobíle a stačí stisknutí jednoho bočního tlačítka a vrátíte se do barevného režimu. Samotné tělo hodinek je vyrobeno z oceli vystužené nylonem a skleněnými vlákny. Co se týká dalších detailů, tak na pravé části hodinek najdeme dvě korunky, což jsou vlastně ovládací tlačítka. To levé spouští sportovní režim, každopádně můžete si je personalizovat, a to horní vás přepíná mezi ciferníkem a hlavní aplikační nabídkou. Na protějším boku najdeme reproduktor, který společně s mikrofonem zajišťuje to, že přímo ze zápěstí můžete obsloužit hovory, no a nechybí ani měřič srdečního tepu na vnitřní straně hodinek, který taktéž změří okysličení krve, hodnotu stresu a podílí se i na měření spánku a vašich dalších aktivit. Hodinky nabíjíte touto magnetickou nabíječkou, kterou stačí zapojit do konektoru na zadní straně a může začít dobíjení. Každopádně magnet je poměrně slabý, takže se může stát, že se z hodinek snadno odcvakne a ty se tak přestanou dobíjet. Takže na to je třeba dát bedlivý pozor. Co se týká řemínků, ty jsou gumové, výrobce pro ně používá označení Fluoro Rubber a jedná se o klasické 22 mm řemínky, které můžete v případě potřeby vyměnit za jiné. A tak to vypadají hodinky nasazené na zápěstí. Vyzdvihnout jich můžeme ještě zvýšenou odolnost IP68, 5 ATM proti vodě a také americký armádní standard MIL STD 810G. To znamená, že s hodinkami se můžete pohybovat i ve velmi nehostinných prostředích. Propojení s Android hodinkami a pro přenesení vašich účtů Google slouží aplikace Wear OS, která vám umožní přes mobil nastavit na hodinkách ciferníky. Můžete vidět, že jich je celá spousta. Dále je zde nastavení oznámení, tedy jakýchsi mini aplikací, a také notifikací, které se zobrazí na samotných hodinkách. A pak je tu také rozšířené nastavení, v rámci něhož si můžete zapnout například Always On Display nebo probuzení obrazovky nakloněním hodinek, tedy systémová gesta. Bohužel v této aplikaci nenastavíte aktualizaci systému, která je dostupná pouze v hodinkách, ale může se zde prokliknout na aplikaci Mobvoi, která se stará o správu naměřených dat. Můžete zde vidět 24-hodinovou psychickou mentální pohodu, nastaveních a zobrazení jednotlivých aktivit, aktivních hodin, cvičení, kroků, spánku, srdečního tepu, okysličení krve, stresu a okolního hluku. Takže vidíte, že množství měřených dat je opravdu dost velké. Hodinky pohání chipset Snapdragon Ver 4100 s gigabajtovou operační pamětí a s 8GB úložištěm. No a samotné prostředí, tak to už je Android Ver 2.0, který znáte z dřívějších a velmi o dost starších modelů hodinek. Jak vidíte, pohybem do stran se připíná mezi asistentem, mezi mini aplikacemi na ploše. Dále se můžu vrátit na ciferník, ve spoda si vysunu notifikace a z horní části potom jakousi horní lištu, kde můžete rychle zapnout a vypnout vybrané funkce. Co se týká ciferníku, ty můžete takto snadno vyměnit za jiné, stačí překliknout a nový ciferník je na světě. U některých z nich musíte potvrdit dodatečná oprávnění. Horním tlačítkem se přepnu do základní nabídky, která je přeplněna aplikacemi od Google a od Mobvoi. Co se týká dalších doplňků, tak ty si stáhnete z obchodu Google Play, který je přímo součástí této aplikační nabídky. Hodinky Tic Watch Pro 3 Ultra se v Česku prodávají za 7 990 korun.